Takže ahoj, ten klas. Zase půjdem na procházku. Je další den, to je další procházka. A že dnes nakonec jdem na tu procházku, na kterou jsem sice nechtěla, ale půjdu na ní. Domluvila jsem se s majitelem, který mi dovolil tady zůstat týden. Takže tak. Ještě kamašky. No. Jinak. Už jsem objednala na nohy. Na noc. Na ty šlachy. Takže konečně pak... Aha, dobře. Tak tady pak konečně bude mít... nějaký věci na nohy a tak. Takže konečně budu vybavený. Sice nevím, kdy to přijde, ale někdy prostě to přijde. Takže tak. Jo, tady je jinak vlastně barál s vodou, který si můžeme napustit vodu pro koníka, což je hustý. Dneska nějaká uklidněná. Podle mě to bylo tím, že jsme tady prostě byli poprvé. Neznala to a byla naštvaná. A mě dneska je fakt úplně v klidu. A za to jsem mega ráda, takže... budou mokrý kamaše. Ježiši. Tak je pak musím nechat uschnout. Jako ty kalhoty minulé. Už jinak jsou úplně suchý, takže tak. Topení dělá zázraky. Tady. Je to tady mega hustý. A hezký hlavně. A kdekoliv můžete jít prostě zpátky do Moodlandu a tak.
Jako za starých časů. Jdeme to vzít krásně pěškem. Musím ji úplně tahat za sebou, aby vůbec šla. Nic se jí nechce zase. Ani teda mě se dneska nechtělo vůbec nic. Takže ji v tom úplně chápu. Koník mi vyletěl, no. Tak. Tak jo, jdu se na chvilku sednout. Hlavně tady mám knížky, takže si rovnou můžu i číst, koukat se na koně. A za chvilku půjdu ještě pomoct do stáje, asi vykedat to, že tak. Takže se takhle s váma budu loučit u dalšího dílu. A zítra jako nový den se zase uvidíme. Ahoj.